Zdravím opět u ETSek, tentokrát z multiplayeru. Tak jsem zvědavý, jak daleko dojedu s nepoškozeným nákladu na tom serveru 1 tady. Takže se jdu něco vybrat, no. A tady asi nevyberu nic. A to je docela daleko. Asi dáme garáž tady. A kde to máme? A kupsneme do Istanbulu. A sakra, tady je narváno. Tady je narváno. Zkusím vzít. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Ty vole, že jsem si nevzal tu přívosu. Držte se vlevo. Jako já nevím, ať udělám s tím autem, co udělám, tak prostě tady tuhle tu 4x2 na solo se nedá udržet na silnici, ty vole. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo.
odbočte vpravo. Držte se vlevo. Tady než bych jako dodržoval tu rychlost. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Ale ono mě to víc nepustí jak 60 tady na tom. Sjeďte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. No, vypadá to, že opět jsem si spustil hru a pojedu na noc. No. Mám štěstí v těch multiplayerech na tu tmu. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo.
odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Tak jsme tady, živí a zdraví. No, ale nějak divně mi reaguje plyn. No, koukaj, co mi to nabídneš. Strašně dlouho trvá, než to klesne. To pustím a normálně si to ještě přidá a pak teprve dlouho trvá, než mi půjde dolů. Mám asi nějaký rozbitý. Na čas se vyrazit. No, tak jsem teda zdravý, jestli to dovezu celý. Na solo jsem nikoho nepotkal. Já doufám, že se to nestane ani s nákladem. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. A už tady prořídlo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo. A nebo to možná je tím, že to tady mají takhle přiškrcený to město vlevo. Jenom na těch 60, tak možná proto mi ten plyn tady blbne. To možný, že to možná kvůli tomu tady tak blbě reaguje. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo.
sjeďte vpravo. Držte se vlevo. Držte se vlevo. Držte se vlevo. No ale už by se to mohlo rozjet, ne? Už jako... Jak dlouho mě to bude držet na té 60? To se jako dělá prdel, že tady pojedu pořád 60, nebo už jsem mimo město, ne? Je, hurá. Hurá, už uhání ku Praze vlak.
Držte se vlevo. A je vylidní, no, tady momentálně. Držte se vlevo.
Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. A tady teď bude samá váha, ups. Tak už to zvedni. Je 301 milisekund, sakra, ten má teda vůbec odezvu. Tak, já využiju tady to šťavnatýho ňamkování. Sice nafty mám dost, vydrželo by to, ale sichr je sichr, nikdo člověk neví. Není nad plnou nádrž. Přepočítávám trasu. Thank you.
Ta celní obstrukce máme za sebou. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Tak, jsem tady sám, takže tady by mi žádný nebezpečenstvo nemělo hrozit. Držte se vpravo. Potom pokračujte rovně. Ne. Jeďte rovně. Držte se vlevo. Drž mi neřekneš, odboč vlevo, jenom drž se vlevo. Kolik vůbec mám na zadku? 11 tun? Je docela stěžka. Asi mám píchlý kolo. Či čo? Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
Držte se vpravo. Držte se vlevo. Vypadá to zatím slibně. Vypadá to, že bych to mohl dotáhnout bez toho, aniž bych se mi někdo podíval na mé autíčko. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Do prdele. Teď jsem trošku, ne trošku, ale dost jsem zaspal, ty vole. No, tak to tady budu muset takhle jako čaroděj v učení. No, to je tak, když člověk přemýšlí nad píčovinama. A minu od odbočení, že nic, sakra stárku. Ale to je tím, že je tma, nevidím. Dobré, ono. Co to vlastně vezu? Poštovní balíky. Ty vole, Česká pošta a jede na čas, nekecej, ty vole. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Milá paní, dávám poštu raní, až poštou rání.
Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Já jsem chytil zelenou, jo. Ty krásko. To matka příroda spí určitě. No. Pálený ty autička, ne? Tady na té pravé straně. Že by tady pálili čarodejnice. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak tohle je skutečně konec. No, však to jsi taky dobře otypoval. Ty brďo, a bez poškození. Takže pak je tady ten servis. No, už jsem se lehl, že jsem zase zamrz. Servis je... Ten je docela dobrý. Fajn, vyrážíme. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo.
odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Konečně jsme na místě. Tak radši jsem si do toho servisu zajel, protože minule jsem se chtěl jenom přesunout a skončil jsem pod mapou. Takže to uděláme takhle. Takže já se loučím a zatím čus, bus, autobus.